Ahoj, já jsem Jevesax a vítám vás zase po roce u našeho pravidelného videa z vánoční operace World of Tanks. A letos se bude opravdu na co podívat, protože tady přichází velká, velká spousta změn. A hned první byla jako vidět i v tom úvodním videjku tady na začátku a i teď na obrazovce, myslím, totiž můžeme vybrat jméno naší vesničky. Takže můžeme tady co? Dvorek, cirkus, jasně, tady si můžeme zvolit prostě jasně úplně náhodné, anonymní pevnost, jasně, nejzachovalejší linie, komfortní ledovec, to je dobrý, to se mi líbí, takže naše vesnička se bude jmenovat komfortní ledovec, pojmenujeme si to takhle. No a hned jsme dosáhli první úrovně sváteční atmosféry, dostáváme tady v italský tank a další změna je tady, žetonky. Tak podíváme se na akci tady, tady jsme dostali asi nějaký tyhle cty. No a pustíme se teda tady do změn, protože tady se udály v téhle naší vánoční vesničce obrovitánské změny. Protože, a jelikož tady na našem komfortním ledovci se už nedělají ozdobičky z bedniček a tak dále, ale máme tady zdroje. Do hry byly přidány vlastně 4 zdroje, tady 4 suroviny, které se sbírají: křišťál, smaragd, jantar a siderit. Tak a ty se sbírají tady u téhleté hvězdárny, u toho teleskopu do vesmíru, kdy tady máme jantar, teda nějaký dolina křišťály na smaragd a ten siderit teda asi se tady čerpá pomocí jiných tohohle z toho fialového vesmírního paprsku. My to tady můžeme sezbírat. Jasně, se nám to postupně pozbírá. A asi tady je nějaká doba, po kterou se to zase... Za 54 minut můžete nazbírat 200 kusů od každého typu. Tak. A je tady možnost zapnutí teda automatického sbírání, kdy všechny zdroje budou sebrány automaticky. Ale bude nás z toho stát teda 150 tisíc peněz. Tak, zdroje se dvakrát denně, ano. První sběr proběhne okamžitě po začátku herního dne, v jednu druhý sběr 55 minut po prvním. Což znamená, že vlastně to naštěstí není pevně daný, že byste museli přijít vždycky ve 12 a pak třeba o půlnoci. Jinými slovy, když prostě na tancích strávíte tu hodinku denně, což když budete chtít plnit ty mise, tak určitě strávíte. Takže teď můžeme za 55 minut sebrat další zdroje. Takže automatický sběr nebudeme využívat, ale podíváme se na to, k čemu ty zdroje lze využít. Protože tady máme klasicky náš vánoční stromeček a ten můžeme vylepšit za 300 tady zrovna křišťálu, myslím, že to je nějaký, ano, za 300 křišťálu. Ho můžeme vylepšit o jednu úroveň. Každá ta vlastně ozdoba nebo každý ten segment té vánoční výzdoby, kdy tady je stromeček, trh, který je vylepšovaný teda za smaragdy a instalace, která je tak půl na půl, tak má 5 úrovní. Tak. A my tím pádem, že máme teda 200 a 200, tak za 150 si tady můžeme zvýšit instalaci. Tak, byly nám přidány tady nějaké ozdoby. Automaticky vlastně za to, že jsme využili ty zdroje, tak tady nám přibývají vlastně ty ozdoby. A my si to tady můžeme takhle vyzdobit. Vidíme, že tady máme teda 10 možností na sochu, my jsme získali tyhle ty dvě. Takže si sem dáme autíčko. Dáme si sem třeba tyhle reflektory na to. Žlutý světýlka, tady ty kanóny sem hodíme a takovýhle stánek. A
Částečně jsme si tím zvedli vlastně tu sváteční atmosféru zase jako vždy. Letos tedy, co jsem tak pochopil z toho, tak nebudou úlomky. Nebudou se rozbíjet ty ozdoby, ale budou se pouze takto sbírat vlastně zdroje. Druhá věc, která se tady mění, nebo částečně zůstává i stejná, tak tohle ještě ne. Teď se musíme tady kliknout tady. Tak. Z loňska nám zůstává Arnold Schwarzenegger totiž a přidala se k němu letos Mila Jovovich, která nám bude opět každý den poskytovat vlastně jednu denní misi. Díky níž budeme moct sbírat vlastně tady žetony do automatu a opět získávat slevy na tanky, různé výzdoby, jako je tady nápis, tady nějaký pattern na tank, samozřejmě Mila jako člen posádky a medaile. Dále tady budou teda speciální mise, které zapotřebí tak a teď přemýšlím, jo jasně, tyhle ty věci se potom nakupují za ty zdroje, právě za ten jantar a za ten siderit, které nejsou využívány k vylepšování těch stromků a těch vánočních jakoby těch vánočních ozdob, ale právě na tyto dárky od Mily, kterých je teda celkem 10, takhle si můžeme koupit. Jsou tam nějaký bedínky, nějaký vylepšení na kredity a zkušenosti a spousta dalších věcí. Potom, co se dosáhne, vlastně tady Mila bude mít celkem 28 misí, což znamená, že dneska je 1. prosince, akce trvá do 9. ledna 2023, takže potom tam zbývá zhruba nějakých 10 dní navíc. A v těch lze, pokud někdo nestihl, získat ještě takhle mise od Arnolda a doplnit si vlastně jeho věci z loňského eventu. Tak a potom za ty zdroje, jak se kupují ty věci, ty balíčky u té Mily Jovovich, tak tady teda bude nějakých evidentně 6 nějakých malečkých filmíků, nějaké příběhy, něco takové na doplnění té vánoční atmosféry. Další věc, co zde získat tady u Mily Jovovich, tak to jsou ty za ty výzvy, každý den jedna, tak lze získat tady žeton. A to je další novinka, jelikož tady není jako v loňských letech vlastně, když jsme měli úlomky, tak se z úlomků dali vytvořit nové ozdoby, tím, že úlomky nejsou, že vlastně ozdoby si získávají tady ty zdroje, tak ani tenhle ten konstruktor ozdobiček tu není, ale od Mily získáme za každou denní misi žeton a ten můžeme využít tady v dárkovém automatu, kde se dá získat kredity, se dají získat, dají se získat zálohy a tak další věci. I myslím, že nějaký prémiový tank tam jde vyhrát. No když jsme u těch odměn, tak se podíváme tady. Tak za sváteční atmosféru jsou samozřejmě další odměny. Klasika, nějaké zálohy, nějaké fragmenty, knížky, opět další ženská posádka a spousta dalších věcí, jako je každý rok. Co je tady nového, tak jsou tady ta přidané 4 takhle žetonky, že se získají. Na druhé úrovni tady se získat psí kamarád, Shafi. Na 10. úrovni se odemyká potom všechno, včetně teda medaile, stužky, 2D stylu, toho, že se otevřou kolekce z loňských let, ale lze je doplnit. A spousta dalších věcí, jestli tady ještě ne, to už jsou jenom fragmenty. A tak dále, a tak dále. Loni jsme měli jako novinku, že jsme mohli posílat přátelům balíčky. Letos můžeme, tím, že máme vesnice pojmenované, můžeme dokonce jejich vesnice navštěvovat. Můžeme tady vidět vlastně jejich úroveň sváteční atmosféry, můžeme se podívat do jejich vesnice. A za to, když navštívíme jejich vesnici,
bude tady potom postupná odměna. Za 6, 12 a 24 navštívených. Stejně jako loni se posílají balíčky, tak letos je to za navštívení jejich vesnic. Takže tady jsou nějaký zase nápisy, nastříkání na tank a potom 2D styl. Takže já se tady můžu podívat takhle třeba k Petrovi nějakému, přejít na vesničku a vidím jeho vesničku, jaký tady má vyzdobenou, že už tady má teda ze stromek na 3 z 5 úrovní, což mi asi značí, že asi si nějaký bedničky nakoupil. Ale co je důležitý, tak dvakrát u dvou přátel za den lze získat takhle, vlastně vyberu si ho jako nejlepšího kamaráda, můžu si ho vybrat a můžu potom u něj takhle sezbírat zdroje a to jde udělat u dvou takhle přátel za den a mám zdroje navíc. Jemu je neberu, tohle jsou zdroje jenom pro mě čistě určený. A u něj se můžu stavit zase za 10 a půl hodiny, což znamená ve chvíli, kdy začne jakoby novej dent na World of Tanks. Jo, tady mám takhle jednoho, sem si můžu ještě přidat druhýho, takže já ty vezmu tankobraní. Kobraní. Jo, ale on ještě asi neaktivoval tu vesnici, takže vlastně ji nemá vytvořenou, takže ji ho nemůžu navštívit. Rozumím. Tak, my se jsme měli. Obchod. Tak, jak jsem říkal, na 10. úrovni se otevřou potom... Na 10. úrovni se potom otevřou ty kolekce loňských let. Mně tady z loňska zbývá dokončit jednu jedinou kolekci, kdy mi tady zbývá... nějakých pár ozdobiček z čínského nového roku. Takže jelikož mi jich zbývá i málo, tak mám na to 77% slevu a můžu si je buď to za nějaký tady zdroj, prostě, který ho budu mít hodně, dokoupit. Tak a kromě teda ještě toho, jak se získávají zdroje, tak potom je tady možnost misí, kdy za denní mise získám krom klasických odměn, tak se dá získat 350 nebo 250, 300, podle toho zase je to odstupňovaný. Myslím si, že za tu velkou speciální misi prémiovou by mělo jít, teda ne prémiovou, ale za tu speciální misi, tady tu čtvrtou, to bude 400 náhodného zdroje, který zrovna padne. No a to by mělo být takhle asi pro začátek všechno. Já teď půjdu splnit nějaké denní mise. Tu misi od Mily Jovovič. Sezbírám nějaké zdroje, pak si vyzdobíme, pak zvýšíme úroveň vlastně stromečku, něčeho dalšího, vylepšíme si to a uvidíme, co všechno nám vlastně tady půjde získat takhle hned první den. Takže já se pustím do těch misí, odjezdím nějaký bitvy a hned jsem zpátky. Tak jo, já jsem splnil nějaký mise, bohužel teda tato mise poslední mi splnit nejde, ale zanazbírali jsme nějaké další suroviny. Hlavně teď už bychom tady měli mít k vyzvednutí i tady opět další 200, sebrat zdroje, dáme to pozbírat. Tak, takhle. A další můžeme nazbírat až za 9 hodin, tedy někdy v těch 6 ráno, myslím. Kdy se aktualizuje vlastně server. Kdy se aktualizuje server World of Tanks. Dále jsme získali tady nějaký žetonky, máme už dva žetonky do automatu, ale na to se podíváme za chviličku. My nejdřív tady koukneme, vylepšíme stromeček za 300, dostaneme nějaký tady odměny, nějakou výzdobu. Sně. Se podíváme. A, dostali jsme druhou úroveň a dostali jsme psa Šafího, výborně, tak, na pejska. A tím se můžeme podívat tady na něj, protože jemu můžeme tady, myslím si, že za ty zdroje taky, ne, aha, za zlaťáky, dobře. Tak, to jsem maličko zklamaný, to jsem doufal, že mu půjde kupovat za ty zdroje nebo za něco jiného, ne. Takže tady za zlaťáky mu můžete kupovat nějaké vybavení, nějakou misku, hračku, obojek a to, což teda za zlaťáky opravdu já dělat nebudu. Ale co je dobrý,
že když si s ním takhle pohrajete, tak jednou za den od něj získáte 50 surovin náhodných. Takže teď jsme dostali od něj 50 smaragdů. Tak, podíváme se zpátky na ústředí. Tady jasně, jasně, on tady je vedle Milly a vedle Arnolda. U Milly máme tady dostupný za 250, za 250 jantarů si tady můžeme koupit tenhle balíček, kde nám to bude přidávat kredity a zkušenosti a nějaký teda ten její příběh. Tak si to odemkneme. Jasně, ekonomické bonusy, potvrzuji. A příběh Milly, jasně. Tak já to tady nechám chvíli to, můžete si to přečíst. Tvrzujem a tím pádem se nám tady někde i uložil, myslím si, ještě jednou, jasně, když na to kliknu, tak si ho můžu přečíst znovu a dobeň. Jinak by měl být dostupný tady, jasně, příběhy od Milly, proklikne se na to člověk a může si zase číst. Tak, já se podívám, jestli tam můžu koupit další balíček, ne. Kupte fotoaparát a sváteční focení a kde to mám koupit přesně. Jo, takhle. Jasně. Kupte 7 předmětů na výzdobu vesničky. Tady, dobrý. Takže za 300 jantarů můžu koupit předmět výzdoba vesničky. Tak koupíme výzdobu vesničky. Dostaneme ekonomický balíček zase. A nějaký tady... Jasně, osvětlení kolem tančíku. A to je všechno? Asi jo. No a na další teda výzdobu musíme, na další věc musíme počkat do zítra, protože to už stojí o 200 jantarů víc než já mám. Co ale můžeme každopádně určitě udělat, tak je ještě tady ve vesničce. Můžeme vyzdobit, co my jsme předtím, ještě tady můžeme upgradeovat trh za 300 smaragdů. Tak, máme první úroveň z 5. A podíváme se, jak jsme na tom tady. Jasně, dostali jsme zase nějaký body za 500. Vánoční stromeček je taky za 500. A tím pádem tohle, jo, tohle za 225 můžeme nakoupit ještě tady nějaký ozdobičky. Takže to takhle všechno nakoupíme. Dostaneme nějaký bodíky a dostaneme třetí úroveň sváteční atmosféry, výborně. Nějaký zálohy, takhle, fragmenty potvrzujeme. No a teď už je to jenom na vás, jak si to každý vyzdobíte tu vesničku, já tady můžu takhle naházet, hele, tohle se mi líbí, tady řetězy, jasně, sem hodíme tyhle ozdobičky, já mám rád klasické, takže tady dáme dobře dinosaura. Tady tohle dárečky. Dáme tohle. Na trhu ještě vyzdobíme tady ten altánek. Jinak tady koukám, teda přibyla tady přibyla jedna věc, novinka nějaká. Že tady je osvětlení, jasně, atrakce, kolotoč a tohle tady nebylo. Víra a technika. To je něco nového. Je jasně Da Vinciho odkaz. Vincemanův přístroj. Jo, takže tady budou nějaké technologické vynálezy z minulosti, kterými se tady můžeme ozdobit. Jasně, takže tady máme Da Vinciho odkaz. Dobře, tak se na to potom podíváme, jestli na to půjde rozkliknout ještě. A tady jsme vlastně dostali další z těch možností, vlastně, kterými to ozdobit. Takže tady můžeme dát takhle ty modelí. No, tyhle ty věci jsem nikdy moc neměl rád, ale... Tak, tady dáme třeba takhle čínský stánek. Tím máme ozdobíno, podíváme se tady. A mě zajímá, jestli jde rozkliknout, ne, nejde, nejde. Ale co můžeme ještě udělat, tak můžeme využít tady náš dárkový automat. Klikneme, použijeme žeton. Tak
taková menší krásná animace a dostali jsme výcvikovou brožurku Japonska. Máme ještě jeden jeton, tak ho využijem. Třeba dostaneme něco lepšího. Tak jsme dostali velkou sadu nářadí. Tak to bychom měli. No a to je asi takhle z téhle vánoční operace všechno. Takže takhle pohledem na tu naši krásnou vesničku bych se s váma rozloučil. Díky všem, že jste to dokoukali až sem. Budu rád určitě za jakýkoliv like, komentář nebo jakékoliv další vyjádření. A já se na vás budu těšit u nějakého dalšího videa nebo případně u nějakého streamu na Twitchi, jehož odkaz bude v popisku. No a nebo zase za rok tady u tohohle vánočního videa z tanku. Takže se mějte krásně, užijte si svátky a zatím čau.